Dobrý den přátelé, v dnešním videu se podíváme na lékaře Alexandra Fleminga a přiblížíme jeho kariéru a významné příspěvky v oblasti medicíny. Pokud si užijete video, nezapomeňte na like, komentujte, sdílejte a odebírejte náš kanál. Během první světové války Alexander Fleming opustil svou civilní práci a sloužil jako lékař. Byl povýšen na plukovníka a poslán do Francie, kde zřídil laboratoř pro výzkum léčby ran vojáků. Spolu s dalšími vědci, včetně Freemana, objevil důležité metody pro zlepšení hojení ran, včetně odstranění silně poškozených tkání a použití hypertonického roztoku soli k urychlení odtoku lymfy, což obsahuje leukocyty bojující s infekcemi. Také zjistili, že tradiční antiseptika pro sterilizaci nástrojů nejsou účinná a mohou dokonce zhoršit infekce. Tyto objevy měly významný vliv na rozvoj chirurgie a péče o raněné během války. Samotný objev penicilinu Alexandrem Flemingem byl náhodný a měl zásadní vliv na rozvoj antibiotik. Dne 3. září 1928 pracoval Alexander Fleming jako bakteriolog v laboratoři pro infekční nemoci na St. Mary's Hospital v Londýně. Na tomto dni provedl něco, co mělo být klíčovým okamžikem v historii lékařství. Fleming pracoval s bakterií Staphylococcus na Petriho misce, ale po návratu z krátké dovolené si všiml, že jedna z míst, kterou zapomněl zlikvidovat, obsahovala zelenou plíseň Penicillium notatum. Co bylo pozoruhodné, bylo to, že bakterie kolem plísně zemřely, zatímco okolní bakterie v růstovém médiu rostly normálně. Fleming si uvědomil, že plíseň produkuje nějakou látku, která dokáže zabít nebo zastavit růst bakterií. Tento objev byl základem pro další výzkum, který nakonec vedl k izolaci a vývoji penicilinu jako léčiva. Význam objevu spočíval v tom, že penicilin byl prvním lékem, který byl účinný proti široké škále bakteriálních infekcí. To zahrnovalo nemoci, které byly dříve často smrtelné, jako například pneumonie, syfilis a záškrt. Nakonec byl penicilin masově vyvinut a stal se prvním komerčně dostupným antibiotikem, což zásadně změnilo způsob, jakým lékaři léčí bakteriální infekce a zachraňuje životy. Za objev penicilinu byla Alexanderu Flemingovi udělena řada prestižních ocenění. Dne 25. října 1945 získal spolu s Howardem Florey a Ernstem Chainem Nobelovu cenu za medicínu. Po své významné vědecké kariéře zemřel Alexander Fleming ve věku 73 let, doma dne 11. března 1955. Jeho místo posledního odpočinku se nachází v katedrále svatého Pavla v Londýně. Děkujeme za váš čas a přejeme vám pěkný den a těšíme se u dalšího videa.